Čau. Bože, to je tak dobrý pičko. To je tak dobrý pičko. Přátelé, čau. Já vás zdravím. Já vás tyž. Vzpomínka na mládí. Na jednu legendární sérii videí. Přátelé, po 2, 3 nebo kolikatí, no spíš 4, 5 dnech se vracíme k Assassin's Creed Valhalla. A to z jednoho prostého, z prostého důvodu. Já jdu zapnout chat. Já o půlnoci, ahoj, jak se máš? Já o půlnoci zdravím tě, pěkný nickname, tebe tady vidím poprvé. Ale ještě není půlnoc, až za hodinu. Takže ještě tvůj nickname neplatí. Kamarádi, vracíme se, nebo ne vracíme, my to hrajeme furt, že jo, chceme to dohrát na platinovku. No a Ubisoft konečně oznámil, kdy má být druhé a poslední velké DLCčko, který se bude odehrávat v Paříži, pokud se nepletu. A to má být za chvilku. No a my vlastně teďka, že ho řádíme i v Irsku, že to, co ty zlobíš, hru ze strašnej pse, útočnej. No a přibylo tam teďka spoustu nových věcí, vyšel nějaký nový patch, jako který právě chystá piče vole, tu hru k tomu druhému DLCčku. No a přibylo tam mimo jiné i pár kosmetických, no možná více do kosmetických věcí. A přibylo tam něco, kamarádi, přibylo tam něco, co prostě chci. Ale jako koupelno čus, ale prostě něco, co doopravdy chci, já vám to ukážu. Přátelé, tady vidíte jako nový obleky, ale tuhle korunu, jakože to, co má na hlavě, jakože helma, tady lomeno koruna, to prostě kurva musím mít. To prostě musím mít. Běhat po světě tady s tím bullshitem na hlavě, to prostě chci, protože kurva já jsem král Karel a tu korunu chci. A Eivor navíc díky ní povyroste o pár centimetrů. No celkově tahle zbroj je brutální. A víte, co ještě sranda? Že hej, já jsem to nevěděl, ale v této hře, mimochodem tady můžete jezdit na medvědovi, kamarádi, v této hře nejsou jednoruční meče. Já to hraju, já už tady mám nahráno asi 100 hodin. A já jsem kohout. Ty vole, normálně slepica, dívej se, fakt, že jo, normálně slepica. A přátelé, já jsem doteďka nevěděl, že v této hře nejsou jednoruční meče, tady jsou jenom obouručáky. A teprve teďka do hry přibudou jednoruční meče. Jakože je to, ne, to je taky, jo, ten vypadá taky drsně, dívejte se, ledovej meč. No, konec tady kochání, jdeme hrát, máme nahráno bezmála 100 hodin. A já vím, že mi to tady pár streamů zpátky kdo si psal, že tam nejsou jednoručáky. Říkám, co je to za blbost, myslím tě, asasínský za nebyl a nejsou tam jednoručáky. No fakt, že ne. Fakt tam prostě v této hře nejsou jednoruční meče. Teprve tam teďka přidají po roce, prostě chápeš. Tam jsou sekery, kladiva, obouruční meče, ty vole, cepíny, dilda, nevím co, světelný meče, ale jednoruční meč, ten tam prostě není. To jméno, to mě napadlo. A nejsem novej, nepsal jsem ti, ale koukal. V tom případě budeš můj fejkový profil, jestli jsi nepsal, jsem koukal. Každopádně tě tady zdravím. Vidíte? To je právě teďka ta nová sezóna. Tady, ty vole, to je jak slunovrat nějaký ten. Jdeme se tam podívat. To je jako, že se tady dějou nějaký nový. Vidíte, to je ono, příprava na. Tohle je mimochodem free, to dostane každý, i ten, kdo nemá season pass.
Charlie S. Zdarmenovče. Když zase jedem na Evos. Charlie, zdravím tě. No, až bude kam. Tento rok to taky, že jo, už nedopadne. Bůh ví, jestli ještě někdy bude. With their blessing, we will have calm waters, good winds, and much bounty. Gunnar must be busy forging weapons and armor. Yes, he has to bring in an extra set of hands. Svinta has already set up her forge by the training ground. Ano. Weapons are not the only tools. Když splníme tady všechny úkoly, tak získáme první jednoruční meč ve hře. Eager to see what this mind training will look like. I would show you around, but I need to get my offering ready for the bonfire. Check around the settlement to see what's needed. Perhaps you can make yourself useful. Jako co se Ubisoftu musí nechat, že fakt super, že tam furt něco přidávají, víte co? Be sure to say hello to Norvit. But first, take this torch and mark the beginning of the festival. Tak máme zahájit festival. Koupelno, a ty s náma byl na Evos, nebo ty jsi byl na Bersvali s náma? Já si totiž pletu. Na jednom se mnou byl, na druhým jsi nebyl. Ty jsi byl asi s náma na Bersvali, že? Tak, Festival Token, výborně. A my někde tady. Jo, tady je progres, prostě jasný, užij si festival. A v tomhle obchodě zřejmě, hele, ano. Přátelé, vidíte? První jednoruční meč. Asi teda. Skrofung, nebo jak se jmenuje. A on není drahý, stojí jenom 300 těch tokenů. Si dobré, děkuji. Na Nabersvali, na Evil jsem byl v pátek a ty v sobotu. Koupeno, ty vždycky musíš všechno skurvit, no, co ti na to mám říct. Ryan Cole, Carlosi, miluji tě, mám šanci, bohužel ne. To musíš za jiným tvůrcem na YouTube, který dává chlapům šanci, ale já to nejsem, mladíku. Tak, tady máme další nějaký bonusový chujoviny, ale já chci ten meč. A i tady toho ptáka možná pak koupíme. Ne Ryan Cole, žádnýho ptáka, jakože, myslím, orla. I've heard of the city. You must be Eivor. I am Svinda. Gunnar asked me to forge and repair weapons. Well met. I'm happy to have the. Suniva told me you would not mind if I used the forge. Riane, tak to už to máš za pár, kámo. To už to máš za pár, bohužel. That way I can. Using real. Ha! No. There are wasun. No. No need to worry. Yes, camaraderie. Jo, tahle pořádá zápasy. Jasný. Dvojitý díky, krátkej meč, dual shield. Tak dám, vezmeme ten krátkej meč. This has a good weight to it. OK. There are 3 rounds with no breaks in between and stop fighting if an opponent yields. Are you ready? Ready and eager. A true warrior. Also, the fights will likely be unfair depending on your opponents and the weapons you choose. And remember, it won't be one-on-one. May the gods grant you luck. Počkej, já mám rozsekat mečem jako. A ještě mám pomocníky. Jo, oni mají taky meče. Wow, ty vole. Ty pičo, oni nejsou ale vůbec špatní. Dobrý, tak jeden je tu, hej. Tak ho zbaběle doděláme. A první kolo máme. Tak, začíná přituhovat druhý kolo. Už jsou proti nám 3.
Má poradí nějak nic. Wow, je svině, jak mě bodla ze zadu, viděli jste to? Tady kladí vás. Tahle ženská, ta co je rychlá, ta mi dělá jako největší problémy. Pičo, tak beru zpátky, kladivou možná. Je rychlá, ale ne tak jako já. Tak pojď, frajere. Dobrý. Co bychom neudělali pro zábavu lidí? Máme ho. Děkuji, reálně, děkuji, děkuji. Aha, a teď budu sám a proti mě dva nějací žaludí. A z toho jeden má vysoký level, kurva. Já se musím rychle hejbat, aby... Než si to děláme tady toho jednoho. Mimochodem tady nemáme ty svoje skilly. Oto je to náročnější. Tak pojď. Toho nedám. Dobře, máme jednu lékárničku, kterou jsme použili. Jo, možná ho dáme. Ale byl celkem těžký, ovšem zvládli jsme to, přátelé. Tak, kolik za to dostaneme tokenu? Jenom 90 a 15 teda? Jo. Tak to za chvilku máme, ten jednoruční meč. Koupel, no já vím, jako konečně, víš co, konečně si někdo všiml a někdo po mně pálí. Bylo na čase. Tak. Co je tohle za jarina? Okay. Přestaň, Snupine. Long days have made you restless, Aki. What are you implying? No, that. I'll have you know, Alvis isn't the only flighting master here. We'll have a contest. Let's make it even more interesting. Oh, how many tokens? Aha, tady se sází, tak nejdřív sadíme jenom trošku. I do not wish to take too much from you, Aki. Dobře. Are you scared of a fight? It's high time. I'm the roughest. To je pičus, rapper. If you think my ale's good, put my fists to the test. Nebo ne? Pěstní souboj? Ne. I'm the roughest. If you think my ale's good. Co já vím, co mám dát, kurva? I tam se na to nic nerimuje. If you think my ale's good, put my fists to the test. Kurva, tak přijde mu 20 těch, no. You just sit. I suppose so because I don't grandstand or boast just like you. You think being an apprentice is all I can do? Well, a quiet while I'm up.
You have quicker wit than I expected. You don't know who I am. Don't go doubting my skills. This is more than just wits. It's a battle of wills. Já ty rebetly, tyjo, nesnáším. If you Oh! Now you're trying my patience. You're as thick and as weak as a bad English beer. You did what it's clear. Not quite on. I'll stop going around picking. You may brew a good drink. Tak vyhráli jsme nebo ne? Asi jsme vyhráli. No jasný. Kurva. Sice to byla trošku halus, uznávám, ale tak na to se historie neptá. Co tady máme dál na tomhle festivalu? Přátelé svině. Proč se tady válí u toho stromu, to je jako nějaká obětina? Skoro si sežral, ne? We'll need to fill our stores if we're going to be ready for a long voyage. We'll need food and materials. Tak, jo, to už jsme. Tady je to v naší vesnici, jo, tady na kraji naší vesnice. Mají to pěkně udělané, jako vizuálně. Tak, tohle je... To jsou ty fighty. Kolik nám chybí peněz? My máme teďka 130 teprv. To ještě chvilku potrvá, než to vyděláme, ale nebude to tak hrozný. V kostkách poraží tady toho Jarina. Aby jsme taky mohli. A jdeme na to let's play. Mimochodem, tady tyhle kostky už se dají koupit i jako ve skutečnosti. Nevím, jak je to drahý, ale jako, hele, proč ne? Ta hra jako není vůbec špatná, navíc je tam jako několik strategií, jak je to možný hrát. Já to hraju na ty bohy, čili já nejdřív sbírám ty žetony. Pardon. Já nejdřív sbírám ty žetony a pak, ty vole, na nepřítele použiju boží hněv, chápeš? Vám to ukážu v praxi. Tak. Hop. Čili teďka nejdřív buď sbírám tady tu ruku, která krade ty jeho tokeny, anebo cokoliv, co má podél takovou tu červenou lineu. Že to nám právě ty tokeny přidává. Vidíte, i on to tak dělá. Bohužel teďka nám to moc nepadalo, ale i když jo, celkem dobrý. Tak. Já mám 3 tokeny, on má 4. Ale já mu 3 ukradnu od mě 2, čili o jeden budu mít navíc já, hele. Hop. Hop. Ale on mi ubral 1 HPčko, já mu ani 1. Čili první kolo pro něj. Tak, uvidíme, jak se bude dařit teďka. No, úplně na piču. Jinak 3x házíte, takže 3x si můžeme vždycky nějak vybrat. Teďka nám padly ale dobrý. Aha, takže dáme tuhle. No a teďka tu třetí už si nemůžeš vybrat, to už musíš padnout, to už tam musíš dát, co ti padne, že jo, logicky. Ano. Tak a boží hněv ještě nepoužijem, ten si necháme na potom. A on mi sice teďka ubere 2 HPčka, já mu 1. Ale už mám celkem hodně těch touknů, on jich má jenom 4 nebo 5. Tohle kolo je líp pro mě, i když mi ubral 2 HPčka. Tak. Tyhle 2. Tohle. Teď nám padly hodně dobrý kostky. Hodně dobrý. Tak a já už boží hněv budu moc použít. Aha. A použiju. Aha, pozor, on taky něco použil. Jo, tak to mi nevadí. To je, že jsem přišel o obranu. A on mi teďka ubere 2 HPčka. To je v pohodě. Protože, koukejte, kolik mu teďka já uberu HPček. Tak.
a má 5 HPček a 10. Takže teď můžu hrát buď tak, že budu, že dám všechno do útoku, ale ještě to zahraju na jistotu, ještě jedno kolo. To je jako zase na ty kostky. No, takhle. A já když teďka použiju útok, tam je 8. Aha, přátelé, a vyhráli jsme. Ne, nevyhráli, on použil zdraví. Nebo vyhrál jsem? Vyhrál. To mi Angelo, zdravím tě. Má někdo video vyhraného zápasu Konga? Platím bitcoinem. Another time, perhaps. Já se omlouvám, ale jako ta poslední věta mě zabila, jako ta mě fakt rozesmála, prej platím bitcoinem. Tak je fakt, že bitcoin teďka zase stoupl, že? Prej raketově. Ale hele, Kong má vyhraný zápasy jen ty, kde nebyla kamera, ne? Počkej, co je tohle? Thor Odinson, přátelé. Jo, tady máme jako každýho boha, to nic. Myslím, že to není natočený, no, ty jeho vyhraný zápasy, bohužel. Máme 160. See you soon, Eivor. Fat. Not Skull Crusher, not Bloodstorm, the Fat. Tak, co máme tady? A feast and some acts of bravery should help raise everyone's spirits. Dobře. We'll need to fill our stores if we're going to be ready for a long voyage. We'll need food and materials. Tohle už jsme, na to už jsme koukali. Tady nic víc už není. A jsou tady, kdyby tady byli aspoň. Jo, the three big pigs. Tohle, přátelé, je quest. Tohle je kamarádí quest, kde který potřebujeme. Který potřebujeme, aby jsme udělali to DLC, aby jsme mohli potom do té Paříže, myslím, to DLCčko. Pokud se nepletu, ale co sem dáme? Dáme sem studnu, ať má holka z kruhu radost. This looks like the crashed pig cart. Tracks show they ran into the forest. Takže svině utekly do lesa a my je máme teda najít. Jsou kurvy, vole, nevychovaný. Hele, jednou už vidím. Tady u ohně, vole. Now to whistle and hope they trust me. Jdeš za mnou, kámo? Já ho nesmím zabít, tady je pik, jako vrátit. Piči, ale jak? Ono reaguje na pískání, to jsou chytrý svině. Dívej se, to jak pes normálně. Pepku, nazdár, jak to, že nespíš, kámo? Noční živel? Ty vole, to je normálně fakt chytrá svině. Pojď do ohrádky. Ty, a jak Bertík. Bertíku normálně to zvířátko udělali podle tebe, kámo. Ježíš, ale je trošku debilní. No jak Bertík. Tak, jednu svini bychom měli.
Jinak koukám, Pepiku, že jsi teda zkoušel tu hru Empires and Puzzles. Já to teď hraju jak vsteklej, ty vole, baví mě to. Už mám pár zajímavých karet a konečně jednu pětkovou. Už se cítím mocně, chápeš? Už se cítím jako frajer. Tak a jdeme. Jdeme pro další. Tak a jeden, tady je další pašik. Názdá, hej, oni si tady rozdělají oheň normálně, ty prasata. Come on, Pig. It's like you don't want to be offered up to the gods. It's an honor, I assure you. Co je, tahle svině se nechce? Nebo je zase nějaká? A dobrý. Pojď, pojď, pojď. A dobrý. A ta svině se asi rozchodí, tak jako je. Dobrý. Bertiku, normálně, to je jak ty. Včera, nebo včera, převčerejším. Včera nebo převčerejším jsem byl na delší procházce s Bertikem. Hey, no, stop that. Ty hajzle. Dobrý. A to jste měli vidět normálně, Bertik jak to nedával. Už dědoušek prostě asi delší procházky, no už mu nesvědčí. Já to teď pařím díky tobě, dobrá hra, jo? A hlavně Pepku to je fakt vychytaný jak svině, to až v pozdější fázi. A pak víš, musíš vybírat správně ty hrdiny, kombinovat to. Tak, dvě svině bychom měli. Marťo, čus, zdravím tě. Jinak Pepku, kdybys náhodou mohl, tak zítra vyjíždíme. Asi vyjedeme chvilku dřív, takže počítám, že v těch jeseníkách u toho skřítka a špatně jsem šel. Budeme tak kolem 7:30, 8, možná 8, záleží kdy vyjedem. Ty jsi vlastně Marťo na noční, že? Dneska naposled. Už si vzpomínám. Workoholik. Tak a poslední svině, hele, je tady. Raiding season and I'm shepherding pigs through the mud. Tak, půjde za náma? Maybe Dag was right. Kámoška. Ty vole! Dobrý. Pojď, pojď zpátky. Pojď, neboj se, já tě ochráním, svíňo. Jo, jsem v práci, nepřeháním to, tak ježišmarja, vole. Od toho je to práce, ne? Abys to nepřehánil. Přejde to tady. A jo, to je šikovnej pašik. A tu má pašiku, omlouvám se. Tak. Prasata jsou zpátky. Ty, ale šlahej sem. Výborně. Here you are. All your runaway pigs back in one piece. Pepik asi bohužel nebude moc, no právě. Zase ho naháně u ženský chudák, no. I have your promised tokens, but I think you've also earned the right to choose which god will receive the offering. 100 tokenů? Výborně. Thor, obránce Midgardu, jasný. Freya, královna Asgardu. Bard. Nějaký ožrala. OK, tak to teď necháme být. A já jsem tady někdy viděl... Kurník, kde to bylo? Tady někde byla nějaká nová budova, co se dala postavit. To je možná právě ta
do Paříže, co potom budeme potřebovat. Piči, já už někde to bylo, Hergot. Kde jsem to viděl? Tady někde byla... Počkej, že by tohle... Ne. Ty vole, tady někde byla budova, já jsem kolem toho šel. Carlos, půjdou s náma jehňátka. Otázka, jestli viděli film Mlčení jehňátek. To už jsem neviděl dlouho, jak svině. Jinak, přátelé, teďka vlastně to nezávislý filmový studio, myslím, že A24 se jmenuje, což je pro mě jedno z nejlepších studií současnosti. Oni právě mají hlavně filmy třeba s Ari Astrem, čili Děsivý dědictví, nebo Sumovrat, nebo tak. Tak teďka vychází nový film, tady to je. Snowy Rampage, nebo jak se jmenuje, Snowy, prostě ta pizda, co hrála třeba v Prometeovi hlavní roli, ta baba. A vyšel novej trailer, jmenuje se Lamp právě. A, aha, to je s tou Paříží, to teprve přijde, jasný. A to bude psychárna jak svině, se na ten film těším úplně neskutečně. Hele, tak necháme teďka tady festival festivalem. A půjdeme dál, co říkáte. Půjdeme se podívat na poslední místa hlavní hry, kde jsme ještě pořádně nebyli. A jedno z nich je tady, tak to vezmeme senka, přátelé. Počkej, kde je tady vlastně quest? Jo, my máme ten hlavní úkol je teďka tady dole vlastně. Ale my se půjdeme pokochat ještě posledníma krajinama, kde jsme nebyli. Takže půjdeme senka. Takže až potom skončí stream, Pepiku, třeba i ty, tak napiš si to na papír, nebo podívej se, nebo mě napiš potom na WhatsAppu a já ti pošlu trailer, nebo koupi, to můžu teďka poslat. Trailer na film Lamp se to jmenuje. Bude to asi artovej horor, jakože prosím vás, artovej, jo, jakože fakt artovej. A je to o tom, jestli to chápu správně, že někde na Islandu nebo někde žije baba se svým přítelem, úplně odloučení prostě od civilizace, žijou sami a mají tam ovčí farmu, nějakou jako malou, prostě jenom asi pro sebe. No a jedna z ovcí rodí, a prostě místo jehňátka se prostě narodí na půl jehně a na půl člověk. Jakože člověk s jehněčí hlavou. A ona se o to jehně začne starat a prostě, no, hej, to bude psychárna. Ale já věřím tomu, že to může být peckovej, artovej, jakože horor. Už jenom z toho traileru to má úplně brutus atmosféru. To jako fakt, na ten film jsem hodně zvědavej, obzvlášť právě, že to dělá to studio, myslím, že A24, když tak mě koupil, no opra. Descolado 7, Brazil, this is Brazil, jak ti řekl Vin Diesel, family. Takže já to jsem hodně zvědavej teda. To si myslím, že by to mohlo být, buď to bude ujetá uchylárna, anebo to fakt bude velice zajímavý artovej snímek, atmosférický horor, který samozřejmě nebude pro všechny. Ale to je přesně ten typ filmu, který jako já mám rád, protože to úplně něco jiného než mainstream, že jo. Henry Vele, zdravím tě, kámo, zdravím tě. Víte, co je prdel, že já když jsem vlastně tady ten Assassin's Creed Valhalla začal hrát, tak mě to nejdřív bavilo podobně jako Origins a Odyssey a jako dobrý. Pak jsem, že jo, na pár měsíců, na dva měsíce jsem to tak nějak jako vynechal, hrál to jen sporadicky a potom jak jsem se k tomu vrátil, tak teďka ta hra mě tak uchvátila. Fakt tady padne platinovka úplně jedna báseň. A právě za pár dní vyjde to poslední velký DLCčko do Paříže, tak se potom vydáme do Paříže, tam to dohrajeme, doděláme Irsko, doděláme tuhle hru a pak už se budeme moci těšit na posledního asasina, který má vyjít. Tak.
ale tohle než dáme na platinu, to kurva potrvá. Ale dali jsme na platinu i Origins, i Odyssey, takže dáme na platinu i tohle. A co si budem povídat, byly hry, kde fakt tu platinu jsem potom už dělal jakože... Na, jakože se mi nechtělo, ale tady mě to baví úplně... Já budu ty vole, ne jako nasranej, ale až to dohraju, tak mě to bude snad až i mrzet. Přátelé, a jedna z posledních oblastí, jedna z posledních lokací Anglie. Pojďme se podívat, vypadá nádherně, koukejte na to. Mazec. Mazec. Jo, do Anglie nebo do Irska, do Skotska bych se taky chtěl někdy podívat. Tady ty severské země prostě mají svoje kouzlo. Takový jakože drsný země. Škoda jen, že tam teďka mnozí právě tito lidé se chovají jak pičusové. A přitom to jsou jako, řeknete si Aleši Čus? Řeknete si Angličani, jo, a Skoti, Irové, to jsou takový drsní lidi. A když se teďka podíváte, co se tam děje, jako obzvlášť v Anglii a v okolí. Třeba s fotbalem a to jejich stěžování si a vole toto. Vole, ženy prostě. Vytratila se z nich ta mužnost. Ne ze všech, to neříkám, ale z mnohých. Tak, jdeme do studny podívat se, jestli tam není holka z kruhu. Není. Hermelin. Ne, to je šel, dobře. Tak nic. Enrivel píše... Jinak... Viděl jsem ten... Great Place 2, Tichý místo 2 a byl jsem neskutečně nadšen. Dokonce se mi líbila víc než jednička. Hlavně se mi mega líbilo, že i... Že se i málo cestovalo, více se tu koukalo na situaci z pohledu dětí a ta atmosféra. Hele, Dominiku, za mě Tichý místo 2, super film, ale jednička byla o něco lepší, ale 2 je hodně kvalitní snímek. Za mě 2 je jako superový. I když jde vidět, že čím víc ten svět jako takovej rozpiplávají, tím víc jako tam bohužel... Jdou vidět ty nedostatky, no. Kristýnko, ahoj, zdravím tě. Teda o 11:30, jak to, že nespíš? Epiku, to, že nespí, malá. Teda. A když jsou prázdniny, dobře, jsou prázdniny. Dobře, jsou prázdniny, tak ještě chvilku můžeš koukat. Jinak přemýšlím, že bych šel možná o víkendu... Že bych šel možná o víkendu na nový film Expedice džungle, což je nový film s The Rockem a ježíš, jak se jmenuje ta herečka, Emily Blunt, nejsem si teďka jistý. A prej je to hodně podobný můj jedničce, kterou úplně miluju, že je to fakt prej hodně dobrý. Tak přemýšlím, že bych to šel do kina. A teď toho mám hodně. Zítra jedu do Olomouce, do fitka, večer do Jeseníku. Takže v sobotu, že bych dal ještě kino, no uvidím. Uvidím. Tak, tuhá, výborně. Dělá si co chce, je po mně. Takže Kristýna je rebelka, jo? No jo, Pepku, ženský, no. Ženský. Víš, jak to je s ženskýma, Pepiku? Hruza. Hruza hruzoucí. Rybářský prsten, dobře. A
co s ním máme udělat? Co s tím rybářským prstenem mám udělat? Že by tam něco nahoře, jak tam byli ti enemáci, nebo? Jinak koupil, no ty vlastně taky hraje, že začal teda to Empires and Puzzles. Mně právě dneska spadla první pětková karta, tak mám radost, víš, tak jsem dneska úplně wow. To jsem do té hry nasázel jenom několik stovek. hruza. Takže co tady mám udělat? Počkej, chytit tu zlatou rybu tam určitě. A já ji nechytím. Tak nic. Hlavně se mi v Tichém místu dvojice líbil ten čistý přechod kamery, například na začátku filmu v tom flashbacku, myslím, že to bylo natočeno na jeden záběr, nebo jak se tomu říká. Ano, vím co myslíš a jako jo, bylo to tam pěkně udělané. Neříkám ani půl slova. Ale jestli ti líbí tady tohle, tak bys jistě ocenil film třeba Potomci lidí. Tam jsou některé takové scény a ty jsou úplně nejvíc neuvěřitelné. Ty vole, ale dívejte se toho macka. Jako nevím, jestli tím rybářským prstenem je mám chytit jako ty ryby normálně. A nebo nevadí, že... A nebo nevadí, že je chytám takhle. No, půjdeme dál a tady ten quest si teda necháme třeba na pozdějiš. Tak. No to tady ukazuje, že máme, tak počkej, vrátíme se na ten festival a zapálíme jednu z těch bostev. Hele, Dominiku, nemáš za co, nebo Henry Vele, Potomci lidí, velice dobrý film, jestli jsi to neviděl. A tam jsou právě, myslím, dvě nebo tři scény, které trvají třeba 5-6 minut bez jediného střihu. A tam je to udělané fakt poctivě, jako. Jinak samozřejmě třeba film 1917 ten je celý natočený, jak kdyby na jeden záběr, že jo. Před dvěma dny jsem na Netflixu začal sledovat seriál Genghis Birminghamu a úplně to hltám. A přitom je to starý seriál. Jsem o něm nevěděl, má 91%. No jasný, Aldo, Gangbangs byl by... Genghis... No ten film, o který tady píšeš. To je hodně populární seriál, to už má 6 nebo kolik řád, že? Tam vlastně hraje ten oblíbený herec Chris Nolana, že jo. Tak a my máme zapálit. Počkej, zapálíme to tady. Light the torch of the gods and you choice. Can I interest you in a game of Orwell? We offer this to you. Jo, dobrý. Dobře, tak jsem to zapálil. We offer this to you, mighty Thor. May you give us the strength to defeat our enemies as we raid. Výborně. Tak, splnili jsme quest.
Ne, Aldo, ještě jsem to neviděl, ještě jsem se k tomu nedostal, ale jako ten seriál znám, vím, že dostal spoustu cen a jedno s druhým. A vím, že se podle toho udělala hra, no. Tak, tohle bychom měli v inventáři, co my jsme získali novýho. Získali jsme nějaký ten jednoruční meč? Ne, srp, vole, debilní. Já chci ten jednoruční meč nějaký, kurva. Je stejně mazec, že to hraju, ty vole, rok tu hru a nevšiml jsem si, že tam není jednoruční meč. To je jako mazec. No, tak se vydáme do Irska, asi jo, že jo. Irsko. Drsná země, jemná whisky, stytky pisky. Já teďka koukám, Aldo, na Netflixu, na seriál... Ježíš, filmy našeho mládí. Je to dokument a je to pecka. Dozvíš se tam o některých filmech právě fakt jako velice zajímavé informace. Byl tam díl o Forrestu Gumpovi, Hříšnej tanec, Sám doma, Die Hard, a myslím ještě něco. Ještě něco tam bylo, ještě podle mě jeden. Nebo ne? Nejsem si jistý. Tak, jsme v Dublinu, jdeme za jednoočkou. Jdeme za jednookou princeznou. Pardon. Tak, a teď už od ní odkoupíme asi všechno. Už prostě vždycky loop všechno, piči, ještě nám to nevyjde. To je dobrý seriál, Aldo, hodně dobrý, nebo jako dokumenty. Dobrý. Very well, stranger. Hele, skill pointy. Tak, a rovnou se jdeme podívat tady za Spratkem, který právě má nějaký ty vzácný předměty, co má novýho. Nazdar, smrade. Tak co pro mě máš? Hello there. Nejdřív od něho vezmeme zakázky. 105 už máme opálu. Ale tam jsou ty věci za 120, že? Takže, co je tohle? Dekorace a tu seru. Tyjo, tohle vypadá hodně dobře. Taranis armor, zlatý armor. Obří štít. A to ještě budeme muset něco nazbírat. Tak, přátelé, dva další skill pointy. Ale pozor, hele, nové schopnosti. Další. A vemte si, to máte další stromy dovednosti. To je mazec. To už je právě příprava na to DLCčko. Tak se jdeme podívat, co tady všechno máme novýho. Takže, nová schopnost, hele. Že je dokáže takhle podkopnout, to je mazec. Co máme tady? Novou schopnost. A... Že nám to přidává adrenalin i když co? Když jsme dlouho v konfliktu, jo, to taky není špatný. OK, tak co je tady novýho? Heydrum Slam. Ty vole, hej, to mají drsně udělaný, dívej. Jak se rozběhneš? Taková kopačka, to chcu. Tak, kopačku máme naučenou, budeme dávat borcům kopačky. A tady tohle je co? Že se nám doplňuje, jasný, že se nám doplňuje vitalita, když nás takhle zranějí, dobře. Cílíte do té hry furt jako něco přidávají, to jako klobouk dolů. Tak, co je tohle?
Jo, že můžeme vylutovat shipy navíc. Wolf Warrior. Jo, něco, že nám to snižuje damage nebo tak. Pičoviny kolotoče, OK. Hodně dobrý. Tak a půjdeme teda tudma, ať dojdeme třeba k tomuto. Super! Tak. A my máme co? Tady je nějaký quest. Tady je to s těma druidama. Mimochodem tady ještě je i quest s tím, s Beowulfem, ten taky ještě nám hotovej. Víte co, půjdeme tady se podívat na ty druidy. Tak. Ukáž, bude tam seno nebo voda. Kdyby tam byla mělčina. Asi to tady znáš, že si tam skáče takhle frajersky. A naše rudá Sonia. Já nejsem úplně milovník Assassin's Creed série. A hrál jsem teda jen druhý díl, ten byl hodně dobrý, druhý díl. V Itálii, s Da Vinčím. Ale myslíš, že když si koupím Valhalu, že to nebude nějak vadit, že jsem nehrál předchozí díly? Vůbec ne, kámo. To na sebe vůbec nenavazuje. Jo? Tam to má jakože nějaký ten... Ježíš, takový nasrávačky. Tam to má jakože nějaký svět, nějaký lore, ale... Úplně v klidu, Enrivele. At first, they pledged simply to keep the old ways alive. Then, one by one, druids turned to dark rituals. Then they turned to worse. Yes, even murder. I disavowed the children, and now pray for their destruction. High druids spoke of some sort of awful might. Fantasies, an ancient fable of a people long lost. The druids are now dispersed without a champion. You have King Flann. RKV mi ani nevadí, Viz Horizon, ale dají se ty číslička vypnout? Dají, Dominiku, dají. Ano, dají se vypnout, při tom zabíjení nebo celkově. Ježiš, ať ukáže kozy nebo hudrovadlo a nemele. No, když takovýmu uchylovi. Perhaps we could pass some time here. Hele. I would like very much to pass some time with you. I lovely. Lovely indeed. Jak ty elk. A dobrý, ve vodě to vypadá, že je vyšší než ona. Přátelé, bude krocan v troubě. A teď scéna. Zase ho okradla a znásilnila hruza. Jakube, ahoj. Eivor, ježiš, mě bolí prdel, co se dělo v noci. Ne, necháme toho. Eivore, chrápala se jak kretén, musela jsem odejít, jdi do prdele, už je nechci v životě vidět. A máš ho malýho. Tak, udělali jsme dojem, výborně. A můžeme jít dál.
A, to máme i cenka. OK. Já popravdě ani nevím, jestli se mi víc líbí Anglie nebo tady Irsko. Co jako je vizuálně hezčí. Oboje dvoje má něco do sebe. Je tomu jako hodně podobně, neříkám. Ale oboje je fakt velice pěkný. Se zvědavě, jak udělají tu Paříž. A ta už vyjde, přátelé, za pár dní, za 14 dní, myslím, nebo kdy. Tak, klepno. A musíme být tady nahoru. Mám ho malého, nezoufej, máš ho malého, nezoufej, strč ho do úlu a zabouchej. To znám. Moje starší sestra si, jako, když já jsem byl dítě, takže ona byla starší, ona byla puberťačka, tak si vedla takovej deník, nebo já nevím, jak to říct, a tam měla různé básničky a jedna z těch básniček byla právě tahle Aldo. Takže já to znám. Když koupím PlayStation 4 verzi hry, tak je nějaká PlayStation 5 upgrade zdarma, nebo tak něco. Ano, ano, je. Tohle je vlastně právě cross-gen, se tomu říká. A tohle můžeš pařit verzi na PlayStation 4, a pak když koupíš PlayStation 5, tak normálně pokračuješ. Takže ano, kámo. Ano, ano, takže ano, Dominiku, nebo Enrivela. Takže to se nemusíš bát, můžeš to pařit na 4, pak přejdeš na 5. Martine, ahoj, zdravím tě. Jinak dneska na Facebooku si mě tam přidal jeden nebo dva borci do přátel na PlayStation, na PSN-ku, a možná spolu někdy zkusíme to Tribes of Midgard, co jsem hrál, to RPGčko. Takže to budu hrát s nějakýma borcema, Čechama, tak by to třeba teoreticky mohlo vypadat i líp. Jakože bychom se dostali někam dál, chápete? Eivor, I have you and Kira to thank for curing my men. Zpívají to tři sestry? To ani nevím, ty vole, to ani nevím. Not all druid, Kira. Perhaps they only sought to sow doubt. I regret my earlier distrust. I know what it is. So, it still... What's the hum? To kecejte, volové. Tak dáme radši Don't Ask Me. It's not my decision to make, Lord. Too much is balanced on the edge of a skull's sharp. So, you... My life has been one of war. Arith McIver. I will honor the faith you... Do I have your... I'm not waste art. Tell me what... You must build up some... I will learn. Já jsem teďka nečetl, co oni tam melou za voloviny. Tak. Či tam nevede nějaká... Kurva, Eivore, no tak, nedělej blbosti. Co budeš dělat? Marťo, nevím, jak to myslíš, co budu dělat. Jako zítra? Hele, asi Ameriky s lososem anebo s krutou. Mám tam oboje, tak jedno z toho si udělám. Možná krutu, ať si ji můžu vzít pak večer do Jeseníku. Nebo tak. Bereme všechno, jasný. Tak. Výborně, a hele, jdeme tady pozbírat pár těchhle pokládků, když už jsme tady blízko. COVID! A to jsme s ním před chvilkou spali. Ty pizdo, jsi mě nemohla říct. Jenom mě zneužila a takhle to dopadá. Ve hře? Hele, postupně všechno, Marťo, postupně, kurva, postupně všechno, chci tady platinovku, víš, takže tady to úplně, prostě fakt si tu hru vychutnám, tak jak jsem do Paře Zaklinače na platinovku, že jsem to úplně vyzobal, kterýho možná budeme hrát znova, PlayStation 5 verzi, přátelé.
Tady asi není nikde seno, že? Takhle slezeme nějak opatrnějiš. Ale ono, co si budeme povídat, hry, taky vyjde PlayStation 5 Director's Cut Death Stranding, do toho taky prostě musím znova jít, ale hlavně přátelé, za měsíc, už jenom měsíc a půl, jo, nebo tak nějak, prostě plus minus za 50 dní, vychází Diablo 2. A to bude náročný. Až vyjde Diablo 2, tak... Tak to bude náročný, přátelé. Dneska v jednu? Zapněte bednu, nebo... Dobře. Dneska v jednu, no abych měl jít brzo spát, protože... V 6 vstávám. Pak jedu do Olomouce. Watch Dogs Legion, hele, možná si tu hru někdy koupím, až bude ve slevě za pár kaček, tak do toho možná půjdu. Tak, tady taková krásná myslivecká rozhledna. To je město na raid, nebo možná uvidíme. Hele, já se přiznám, že já jsem do Watch Dogs Legion nešel, když to vycházelo, protože mě se tam nelíbilo, že tam nebylo, že tam není hlavní hrdina. Jo, jo. Jo, tak to se přiznám, že se mi to nelíbilo. Jirskej pes. Au vole. Ty čo? Já ti dám tady na mě takhle útočit. Aj vole. A máš to. No. Dobrý, tady moji vikingové už se o ně postaraj. Pojď mě pomoct to otevřít, Jarine. Znamení tě. A ještě tady někde nějaký poklad, nebo ne? Tady, ano. A opál. Hned vedle. Hop. Tak ukáž, je to tady všechno? Je? Jsme šikovní. Tak, půjdeme se podívat senka. Tak, Aleš se ptá, co si myslíš o novém Predátorovi, co bude? A že bude hlavně hrdinkou Indiánka. Hele, Aldo, hele, takhle, má to v rukou poměrně dobrý režisér, jo? Ulice Cloverfield, já jsem se o tom teda hodně bavil s Koupelnou mimochodem. Ale dívej se, Ulice Cloverfield je za mě opravdu velice dobrý film, který fakt má dobrou atmosféru, jo? Na druhou stranu je to komorní film. Ale je prostě je zvládnutý, ten film je ve všech ohledech zvládnutý. Je nadprůměrný, není to žádná extra pecka. Ale očividně ten režisér má a má cit natočit atmosférický thriller, horor. Ovšem, tam jde vždycky o to, jak Predátora pojmeš jako celkově ten film. Protože Predátor 1 je kult jak piča. Predátor 2 je taky kult a asi bychom ho měli o to víc milovat, když si vezmeme, jak dopadl Predátor 3 a 4. Tak co si budeme povídat, já jsem vždycky měl rád Predátora a nikdy jsem nechápal, že je tak málo, tak blbě hodnocený. Jo. A pokud to tady ten režisér fakt pojme tak,
že to bude Predátor ve stylu jedničky nebo dvojky, kde to fakt prostě bude jakože, ono už to nemůže být tajemná potvora, protože všetci víme, jak Predátor vypadá a tak dále, ale jestli to fakt bude o tom, že to bude nějaký hon brutálního zabijáka a v hlavní roli teda ženská indiánka, nějaká třeba lovkyně nebo něco, co prostě před ním bude utíkat a nebude mít šanci proti němu jako 1v1, bude to natočený brutálně, špinavě, mohlo by to být dobrý. Obzvlášť, že se to má odehrávat vlastně před Predátorem jedničkou, nebo něco takového jako, mohlo by to být zajímavý, ale všetci víme, jak dopadl Predátor 2 a Predátor 3, že ano. Každopádně, Aldo, co ty si myslíš? Ty jsi taky fanoušek Predátora, taky ho máš velice rád, takže jaký ty na to máš názor? Ale jako na rovinu samozřejmě, nebo ještě doplním, zatím Aldo píš, co si o tom myslíš ty. Ale na rovinu jako ještě doplním, že rozhodně, a to prostě tak je, rozhodně z toho mám strach. Jo? Není to prostě jako, že jo, vyjde další Predátor, bude to pecka. Toho se bojím. Ale modlím se, aby to bylo aspoň zmáknutý, aby to byl aspoň rozumnej, prostě fakt slušnej Predátor. Jako film. Protože třeba Predátor Evoluce je prostě ultra debilní píčovina, ale kdyby to nebyl Predátor, tak ten film je třeba slušný, ale prostě protože je to další Predátor, tak je to fakt kravina. Ale kdyby se to nemenovalo Predátor, ale jmenovalo by se to, já nevím, prostě Zhouba z vesmíru, vole, nebo prostě, já nevím, prostě Vesmírný lovec, nebo já nevím, Vagíny útočí, jakkoliv, a nebylo by to prostě Predátor, tak ten film není špatný, tak je to taková komediální sci-fi, vole, řežba celkem slušná. Ale prostě tím, že je to nový Predátor, tak je to hrozný. Prostě dojebali Kurt. No Kurt Tenisovej možná taky dojebali, ale dojebali Kurt. O to smutnější je, že to udělal Shane Black, ty vole. Prakticky jeden z tvůrců Predátora. Tak jak Predátora tento Kurt vytvořil, tak ho úplně i zrakvil, blbeček. No. Jinak s koupelňákem, co jsme se bavili, tak ten má podobný názor na to jako já. A cirkusový kousky. Alda píše, bojím se a myslím, že Predátor po ženských nešel, ne? Tak proč dávají ženskou? Jako přemýšlím o tom v tomhle úhlu. Ne, pozor, i v komiksech to tak bylo, i myslím, já nevím, jestli je to jako oficiálně nebo neoficiálně. Predátor zabíjí i žensky, nezabíjí pouze postižený, víš, Aldo, ty bys byl v pohodě, a nemocný a těhotný. Predátor nezabil tu babu, protože byla těhotná, jinak by ji zabil. Takže lovkyně a takovýhle Predátor zabíjel. Ostatně i v Predátorové dvojce to tak bylo přímo ukázaný. On ji přece chtěl zabít, ale podíval se a viděl, že čeká mimino, a proto ji nechal být. Kdyby nečekala mimino, tak ji zabije. To přece přímo v té dvojce tak jako bylo i jako naznačené, že ho nechal žít kvůli Harantovi, ne kvůli tomu, že je ženská. Pardon. Dneska jsem dostal Mafii definitivní edici a je to pecka. Kámo je, dohrál jsem to jedna báseň, mám z toho i platinovku. Je to super hra. To s tebou, Marťo, souhlasím. To mě hodně bavilo. Dobrý. Tak, tady si to necháme asi na potom, že jo. Clear the camp. Půjdeme ale senka.
tak my si máme dostat tam na ten ostrůvek. Takže celý prostě film Predator je fakt hlavně o tom, jaká bude vize toho režiséra. Tady na tom hrozně záleží. No, chytili pod krkem, to neznamená, že jí chtěl ublížit. Ale jo, když je to i v komiksech, tak si mě přesvědčilo. Ne, Aldo, fakt i v Predátorový dvojice, on ji chytil pod krkem a pak se jí podíval na to břicho. Ona na něho útočila a on by ji zabil. Jenže prostě Predátor, on jako, že jsou chytří tvorové, takže on asi věděl, jako, že je to baba. Podíval se jí na báchor a řekl, ona je naprcaná, já tu zabíjet nebudu. Jo, a nechal ji bejt. Jo. Navíc třeba predátoři přece jsou taky i predátorky, lovkyně, že jo? Takže prostě tam se zabijou i žensky. Jo. Rozumíš, tam kdyby hele, Aldo, uvědom si, v dnešní době, kdyby predátor nezabíjel žensky, ale jenom chlapy, tak si vem, jak by feministky řádili, ono. Jo. Nehledě na to, jestli jsi viděl to memečko z filmu Policajt ze školky, jak tam ten malej kluk říká, kluci mají penis a holky vaginu. A teďka tam pod tím ta fotka nějaké té crossgender nebo co a tam nějaká baba úplně z toho nasraná. No, chápeš. Máme tady najít nějaký tělo, nějakého člověka, jo, to bude asi tady pod vodou, dobře. To už tady asi leží nějakou dobu. A pozor, nějaký speciální štít jsme dostali, OK. OK. Hele, Just Cause 4, Marťo, já jsem to chvilku hrál, ale ono to bylo fakt ve hrozným technickém stavu na PlayStation 4. Ale teďka na té 5 možná jako proč ne? Vypadni smrade. Viděli jste to? Kde je? Ale já jako klidně mohl na té lodi zůstat. Asi nechtěl. Bertičku, co zas zlobíš, kamaráde? My jsme se s Karlosem shodli, že z toho predátora, že toho predátora prostě opět domrdaj. No, jako, ne, koupelna kecá, jako, jo. Na tom jsme se neshodli, bojíme se toho a doufáme v to, že to tak nedopadne. Ale jak to prostě bude, no. Ale co si budeme, bojíme se. To je feministkám do toho, jaký kodex mají lovci z vesmíru. No to by se skurva Aleši divil. By se skurva divil. Žádný daj. Když si vezmeš do jakého extrému, tohle všechno už došlo. Hele, pozor, nová nějaká filminka. Celtic. Nějaká kapuce, vole, debilně. Hele, jak vlastně dá tu kopačku? Počkej, jak si zkusí tu kopačku. Ukáž? Počkej. Pojď sem. To je retard. Mám medvědí hlavu, jasný, že jo?
tady ty věci ti zůstávají jako na furt, ty se ani nedají prodat, ty předměty, co máš. Ty vole, fakt, hele, počkej, tak jdeme to zkusit, pojď sem. Pojď sem, když mi jde. Wow, hej, to je drsný ta kopačka. Další. Ty vole, hej, já se normální vandám. Drsný. Hodně drsný. Opak zase můžeme nějak převlíct. To je jako jediný, co mě v této hře trošku mrzí. Že tady ty RPG prvky, jako ten strom dovednosti je obrovský a tak dále, jo. Ale třeba to oblečení a tak dále, to tam, na to není takovej důraz, jako bylo v Origins nebo v Odyssey. Ale to je malá věc. Hele, vím o tom, Aldo, koukal jsem ZZ Top a jako dvakrát, tak takhle, líbil jsem od nich dvě písničky, jo, jako nevadí, Bertiku, nech toho. Nevadí mi ta hudba. Bertina, přestaň. Musíme, ty. Přestaň, Bertina. Ale jako určitě to jsou legendy, Aldo, že jo, na tom se shodneme. ZZ to. Chicken. Tak, kde je tady ta pokladnice? Dejzinko. Hej, před týdnem zbyla ve vaně. A teďka jak s těma psama chodím celkem často ven, tak Daisy na chuděrka, jak je chupatá, tak ona vždycky má na sobě pak bordelu, že jakýsi... No, tam něco se bere, tam něco... Tak hele, tady už to máme kompletní. A máme celou oblast už prozkoumanou, kromě tady toho kousku, nevím proč tady ten kousek není. Tak půjdeme senka třeba. Aleši, nejdeš, zakazuju ti to. Na žádný gangbang z Birminghamu koukat už nebudeš. Měl jsi někdy Polem na PlayStation 4, já jo, Red Dead Redemption 2. Asi myslíš Polep a neměl, kámo. Berčiku. Neměl, neřešil jsem ty Polepy. Víš co, já jsem měl PlayStation 4 i tady 5. Mám jako tady pod televizou, ale tak lehce zasunutou, schovanou skrz psy. Aby ti pičusi se jednou nerozhodli, že mi ten PlayStation nějak rozjebou. Takže... A ten PlayStation mám sice jako pěkně, že se nepřehřívá, protože je tady danej tak jakože na něho jde vidět, ale je až zasunutý vzadu, takže já nějaký polepy a takový blbosti neřeším. Navíc tady jak mám vlastně, mám, že jo, před sebou takhle televizu, tady dole PlayStation a tady klimošku. Takže, chápeš, klimoška pěkně a mě fouká, potok, pohoda. God damn it, a roach. Hodnej, Bertík, hodnej. Red Dead Redemption, do toho bych se taky chtěl někdy pustit, no. Mě ta hra prostě moc nechytla, nevím proč, přitom ona vizuálně vypadá úplně nádherně. Ale úplně mě to nějak dvakrát nechytlo. Dobře, tady budou druidové určitě. Prdele. Tady budou určitě druidové a vlkodlaci.
Dostaneš angínu a vagínu z klimatizace. Ale bude to stát za to. Jako kolikrát, když jsou teďka venku ty vedra, mě se z toho baráku ani nechce vycházet, ty vole. Piči vole, on má HPček tady ten zmrt. Nevíš, jak se můžu přihlásit do PlayStationu? Omlouvám se, kámo, nevím, jak to myslíš. Ty vole, my jsme zabili Ordra. No jasný. Dívej se. My jsme zabili Ordra, tak to byla dobrá halus. To byl jeden z Ordru, jeden z kultistů. A nebo z kulturistů. Proto měl tolik HPček. Ty vole, borci se teleportují, jo? No, stejně mu to je hovno platný. Tak, je tady ještě někdo? PlayStation Network, abych si mohl koupit hry? Tak já tam jsem přihlásený permanentně, kámo. Další nějaká druidí kravina. Já jsem na PlayStation Networku jako furt, takže já mám aplikaci v mobilu plus na PlayStationu. Já třeba dokonce pár dnů, nebo pár dnů, no to je sám pár dnů, ty vole, měsíc zpátky, když jsem si třeba kupoval tady do Assassin's Creed Valhalla Season Pass, proto jsem byl zrovna ve fitku, na páse, kardio, tak jsem to přes mobil koupil, PlayStation 5 se mi doma zapl, stahlo to, jak jsem přišel domů, tak jsem to měl stažený, tamto DLCčko. Takže ono je to i tak propojený, že no prostě je to vychytaný, co ti mám povídat. Tak. Lívnem arénu, ano. Znamení tě. Tak. Co máme vlastně tady dát? Nějakou rybu, to ještě taky nemáme. Si říkám, že to Diablo 2, tam je škoda, že není nějaká kolektorka, bych do ní šel, ty vole. Diablo, to ty vole, v dětství to byla hruza. Jak jsem to pařil. Jinak v Predátorovi bude hrát hlavní roli Hermelín, ty pičo, a to by bylo hodně drsný. Predátore, nehuláké do mě. Tak. Do čeho tady ještě můžeme teda investovat? To nechcem. Quicker, no to můžeme. Taky můžeme, dobrý. Tak, tady máme nový štít. Když se spíš... Tady fakt není jednoruční meč, tady je třeba jenom DK a takový. Nejsilnější zbraň, co mám, tak je vlastně tady tohle, no. Pak tady ten obouručák bude o něco mocnější. Martin, je jasný, že tam je The Last of Us, nebo tak? Tam jsou všechny hry, kámo, víš co? Tak, vykrademe je tady.
Tak Maruško. A teďka už vlastně poslední věc, co od ní koupím a mám úplně všechno od jedno očka. To je tohle. A už od ní máme všechno, no. A už od ní máme všechno. Teď už jenom to přeměňuju za peníze, za 80 stříbrných. A máme to kompletní. Ale to DLCčko stejně je super, na to, že to stojí tady 5 nebo kolik stovek, tak ti fakt zabere jako 20 hodin hraní, nebo buchví kolik, jo. Což je prakticky jedna plnohodnotná hra, a jako super. Tak jo, přátelé, protože to bude všechno. A my se uvidíme zítra asi ne, protože jedu večer do toho jeseníku, nebo tak, ale uvidíme, Kamarádi, mějte se pěkně, buďte dobří a zase příště. Ahoj. Čau. Eivor, tedy jeden ochmelka.